From home, from streets, for money, for free. From you, from him, from everything. From books, from God, from money, from that. And I'm still glad that I can see you. From home, from streets, for money, for free. From you. Nazdar, Parto. Tak já jsem se akorát vrátil z první přednášky, která proběhla v Tech Squareu. Bylo to strašně zajímavé, protože ten, kdo tam přednášel, tak byl Nathan Gold, což je vlastně hlavní demo coach. A tady člověk, který už pomohl získat miliony, desítky, možná stovky milionů dolarů pro různé firmy. Teď si nejsem jistý, jestli dokonce neříkal, že už miliardy, ale to už by byl teda opravdu sakra výkon. A musím říct, že to byla opravdu jedna z mála přednášek, kterou bych vám ale strašně doporučil. Hrozně děkuju organizátorům, pravděpodobně Lence, jsem tak pochopil Kučerový, že vůbec něco takovýhle ho dala dohromady, protože tady ten pán je opravdu strašně šikovný. A vy naštěstí budete mít záznam, takže se na to taky budete moc podívat. Tenhle záznam já vám dám k dispozici samozřejmě na Twitteru, hned takhle ho dostanu. A já jsem na té konferenci úplně nezahálel, snažil jsem se dávat pozor tak, abych si z toho samozřejmě co nejvíc odnes a až někdy budu zase někde přednášet, což by nemělo dlouho trvat, tak abych z toho něco mohl použít. Zapomněl jsem se o teďka si vlastně říkám zeptat na jednu věc, co se stane, až to budou všichni používat ten jeho návod na přednášení. Že ty přednášky možná budou zase takový stejný, pak budou monotonní, no a pak zase bude muset přijít někdo jiný, kdo nás to naučí dělat trošku jinak, ale to se snad nestane, to je ještě asi možná daleko. Každopádně, já jsem se tam zeptal pár zajímavých lidí, myslím si, že i jsem vybral právě lidi, který jsem tak nějak viděl a jsou dobrý prezentéři, takže mě zajímalo, co oni si z toho odnesli. No ale pak jsem tam zastavil ještě Nathana a zeptal jsem se ho na jednu důležitou věc, která zajímala mě osobně a věřím, že i spoustu z vás, protože já jsem to dával do toho prvního videa. Jakým způsobem získat těch 600 milionů nebo 660 milionů od státu. Je rozdíl mezi prezentování VCs nebo pro VCs a angely a různí investory a businessmeny a mezi tím, když budete prezentovat pro takovýhle startup seed fond státní. Takže na tohle jsem se ho zeptal, na to mi odpověděl velmi, velmi komplexně, řekl bych. Takže to se dozvíte a pak se ještě samozřejmě dozvíte ty odpovědi těch jednotlivých lidí, který co si o tom myslejí a co o tom soudí. Opan Gangnam Style. Já jsem vás chtěl zeptat takovou jednoduchou otázku. Vy jste dobrý prezentátor, mě by zajímalo, jestli při takovýhle přednášce, jestli jste si něco opravdu zajímavého odnes a co budete třeba i použít. No, určitě jsem si to sesumarizoval, protože jako člověk, jak bylo řečeno, nejdůležitější je to, jak to člověk prezentuje, takže je to o té osobnosti a některé metody používáme i ve firmě, třeba to hledání obrázků, takže spíš ono občas je dobrý si poslechnout i to, jak někdo prezentuje a srovnat si to v té hlavě, takže pro mě to bylo takové zařazení a sesortování těch myšlenek. Tak jo, díky moc. Co jste si tady z toho odnesli? Bylo tam opravdu něco, co byste si řekli? Protože tam bylo hodně nějakých informací, jakože si člověk řekne jako jasně, už jsem někdy prezentoval, takže tohle vím. Ale bylo vás něco, co bylo special? Jo, musím vydržet se, dodívat na sebe až do konce, protože jsem to ještě nikdy nevydržel. Ale bez jsem taky nezkoušel. Už jsem se viděla hodně dlouho, asi hodinu, bylo to drsný, ale dalo se to, ale se zvukem, takže... Tak jsem si říkal, já jsem si taky říkal, že poslat to těm Indům nebo i těm Američanům na Amazon, teda získat ten feedback, to bude asi docela krutej test. Já jsem se tě chtěl zeptat, co jsi z toho dneska odnes, co jsi naučil novýho, protože ty jsi dobrý prezentátor, tak mě zajímalo, jestli jsi něco naučil. No, mne sa strašne páčila posledná myšlienka a to bolo, že ukončovať prezentáciu s tým, že povieme ľuďom, že keď pôjdete na budúce autom a uvidíte niečo, tak XY, alebo keď otvoríte notebook, tak myslíte na to, že XY, to znamená, že vytvárať nejaký nový návyk, nejakú novú myšlienku, nové prepojenie s obyčajnou vecou, ktorá sa bude vlastne spájať s vami. Tým pádom ostanete v hlave a bude sa vaša myšlienka pripomínať im pri každej aktivite, ktorú budú opakovať. Vy im vlastne poviete, naifikujete im tým. Takže toto bolo pre mňa, veľmi sa mi to páčilo.
To se taky líbilo, já jsem si říkal, že zrovna já bych asi teda řekl, zrovna když budete otvírat dveře, protože to je taková věc, kterou dělá člověk docela často, a to pak, aby možná se udělala databáze toho, který už jsou zabraný, ne? Takže bylo to super, děkujeme pěkně. Díky. Tak jste to viděli, tak tohle zhruba si odnesli tady ty lidi z té přednášky. Někteří tam dávali takový odkaz, jako třeba Miloš Endrle zmiňoval, to hledání obrázků používáme taky ve firmě. Tohle to bylo v části přednášky, kde Nathan hovořil o tom, že proces kreativity, který on používá, nebo když se snaží klientovi něco pomoct, vymyslet, dát mu nějaký jako návod toho, jak třeba přemýšlet o tom produktu daným, o kterým třeba chce ve své přednášce mluvit, tak vlastně mu říkal, podívej, běž na Getty Images nebo iStock Photo nebo něco takového, prostě do nějaký velký, obrovský databáze obrázků. Zadej si tam to klíčové slovo, který je, jak se jmenuje tvůj produkt nebo věc, o který chceš mluvit, a snaž se vyjedou ti nějaký obrázky na té první stránce, tam tě může teoreticky jaký něco nainspirovat, ale to je většinou jakoby blízko hodně toho, co to je jakoby takový to obvious, takový to jasný, že, co člověka každýho napadne, ale ty běž na stránku 9, 10, 100 a tam spíš hledej, tam se tím probírej a hledej vlastně v těch, tady těch obrázcích, na těch dalších stránkách inspiraci, třeba tě tam něco trkne, že si řekneš, aha, tohle by mě nenapadlo ve spojitosti tady s tím, jo. A ta databanka, nebo ta databanka právě těch obrázků tady to umožňuje. Potom tam vlastně Vojta Bednář zmiňoval to, že se na sebe ještě nedodíval do konce, tak to byla rada, kdy Nathan vlastně říkal, že je dobrý se sledovat při té přednášce, protože když vám někdo něco řekne, třeba stojíš křivě nebo něco v takovém smyslu, tak vy si řeknete jako no, a co jako. Ale když se na to opravdu podíváte sami, když sami si zjistíte vlastně, jak při tom vypadáte, tak si řeknete, tyjo, já stojím fakt křivě, to je pitomý, třeba už to pak nebudete dělat. A Michal Pastýr, ten to tam rozebral docela přesně, takže to je prostě o tom, zrovna o čem jsem mluvil před chvílí, nebo před tím, co oni říkali o tom, že opravdu tady to si myslím, že za chvíli bude muset vzniknout, pokud to lidi začnou používat, tak bude muset vzniknout databáze toho, kdo co použil, protože ve chvíli, kdy potom jakoby bude 10 přednášek a 3 lidi z toho řeknou a až budete nasedat do auta, tak si vzpomeňte, tak samozřejmě už to nebude tak efektivní, no, takže tolik k tomu. A na konci tady toho videa nebude Nathan, to dostanete až zítra nebo kdy, protože jsem si říkal, že bude jakoby hodnotnější, když i sebe tam namluvím něco v anglicky, nějaký úvod k tomu, no možná tam nebudu muset dávat jenom nic, že to prostě zveřejním celý tak, jak to je. A kdyby někdo chtěl z vás, tak já to video nahraju o něco dříve, a kdyby někdo měl možnost a čas a skill na to dodat k tomu český titulky, tak asi by to teoreticky spousta lidí ocenila. Já na to ten čas bohužel nemám, takže by to bylo skvělý, kdybyste to někdo mohl udělat. Takže díky a Nathan bude zítra. Jo, vlastně možná bych měl udělat. To byla mimochodem vtipná historka, kterou Nathan říkal, že jedna z chyb, to jsem zapomněl říct, podívejte se na to, mě už se zhasla obrazovka, podívejte se na ty internety, Vojta Bednář tam právě sepsal článek o tady té Nathanově přednášce, takže ve kterém se dozvíte vlastně takový sumář toho, co tam bylo řečeno, a podrobně jsou tam rozepsaný vlastně ta druhá část přednášky, kde tam mluvil o 12 chybách, které byste si měli při přednášení odpouštět. Takže jedna z nich právě byla pozor na politickou nebo jako kulturní korektnost, z toho důvodu, že když on tam uváděl příklad, že vlastně přijel do Anglie, nevím, jestli říkal, že tam přednášel poprvé, ale to není vlastně důležitý, a vlastně mluvil tam celou přednášku o tom, že má jakoby dvě věci, a když mluvil o té druhé věci, tak tam furt ukazoval takhle, že ta druhá věc, a všichni se smáli, a vlastně potom až o přestávce tam za ním někdo přišel a říkal mu, víš, Nathane, tady u nás v Británii, když děláš tady to, tak je to stejný, jako když děláš v Americe toto, nebo i u nás. Takže to je jenom taky taková věc, že člověk si musí jako dát pozor na svý gestures při těch jednotlivých přednáškách. That's it, Peter Nathan. Sana, hey.
Konjuk poda sasani urton bortom a stano e Kuros